Prašule, jejmej se mnou, jede na tu veselicu. A to se ukaží. Jaj, brašule, tady v té zatáčce musíš odbočit na tu rájenku. Už jsme, myslím, tady v Číl. Počkaj, počkaj. Ber to tam. Dobrý, a brinsíček. Tupiču, dobrý. No, a když ti dojde ta rodina a budu ti přechrápat, vole, v autě, v karavanu, vole, postavit řetiskáč, autodrom, vole, tož tady napravo, máš to nové městečko, všecko, auta, karavany, všecko tam můžeš jednou, víš? Perfektní. Můžu taky toho pokouřit. A co se tady bude dít, brašule? Brašule, tady na tom písečku, to je jak na bajce, se budou hrávat všechny ty koncerty. Tady si pěkně zajoucháš, pěkně si to zapleskáš, rozumíš, dívaj se na to, co chceš. No, pojď na pivo. Brašule, na zdravíčko. Tak poslouchaj, tady dostaneš pivečko v pořádečku, ale hlavně se tady dobře napapkáš, vole, kdyby jsi chtěl něco v nějaký kuchni, něco bych si dal. Kamaráde, má tady vynikající vepřo všechno zelo. Dáš si? Zdám, ale bez vepřa. Kolik nedlíku? Tři. Počkej. Jeden, dva, tři. Já! Panečku, tak to je Michelin ze zelím, vole. Tři knedlíčky, trochu zelíčka, vole. Dobrou chuť. Ať slouží. Pražule, to je DJ bar. Tam ti bude rád muzika, DJ bude pěkně šmrdná na ty vinilky. No a tady se bude chlastat, jo. Dáš si nějaký limčiček? Co tam máš, kamaráde? Novinka, vymítaš ďábla. Ochutnej, počkej. Tu veselicu, ať se to vydaří, Marec.